reformace a odvolávání starých kádrů, bude pokračovat v tomto duchu s tím, že proč by ke schvalování pouze 2, ne 3 nebo 4 a tak dále. Jedná se i o jeden prostý důvod. Dozorčí rada dopravního podniku má 15 členů a nadpoloviční většinou hlasuje v počtu 8 členů. Ve chvíli, kdy se jedná o takový podnik, tak třetinu těch členů tvoří přesně, jak tady bylo zmíněno, jak by se jedná o nad 50 zaměstnanců, tak se jedná vždycky o třetinu zaměstnanců. Který tedy dozorčí radu tvoří 8 zástupců politické reprezentace a tedy má pořád ještě politická reprezentace v tomto ohledu schopnost prohlasovat návrh, byť samozřejmě se jedná o zástupce dvou stran politických. Takže zkráceně řečeno, víc jste jich odvolat nemohli? Mohli jsme jich odvolat více, ale obávali jsme se případné paralýzy fungování dozorčí rady, pokud by tam došlo k nějakému spornému návrhu. Před doplněním dalších členů si osobně myslím, že odvolávání dopravních podniků dále v tuto chvíli nebude pokračovat. Takže budou doplnění ti dva členové za ty dva odvolání dnes? V tuto chvíli není návrh na doplnění dvou členů, to znamená, není v tuto chvíli naplánováno další pokračování této činnosti dozorčí rady dopravního podniku. Do doby, než bude doplněn ten počet? Ano, přesně. A můžete říct, kdy plánujete tedy další změny? Jak jsem řekl, jedná se o odvolání dvou členů dozorčí rady, na kterých ještě před nějakou dobou, kdy koalice fungovala, tak byla dohoda. To znamená, my jsme teď dokončili tuto činnost, protože před ještě pár týdny nebo dny vlastně toto nebylo možné a v tuto chvíli nemáme připravené další kroky pokračování v této věci.